Dobrý večer, vítejte v Plato na přednášce nazvané podle stejnojmenné knihy Křičím, to jsem já. Vítám v Plato autory knihy, publicisty Miloše Hrocha a Pavla Turka. Miloš Hroch je, oba dva jsou převážně hudební publicisté. Miloš byl dlouholetým redaktorem rádia Wave, teď na volné noze píše pro A2, Respekt, Aktuálně CZ. Pavel Turek je dlouholetým kulturním redaktorem Respektu. Publikace Křičím, to jsem já mapuje historii českých zinů. Tuto knihu můžete koupit i u nás v prodejně. A než předám slovo Pavlovi a Milošovi, tak bych vás chtěl jenom pozvat na příští týden, kdy máme bohatý program. V pondělí debatu ve spolupráci s Fidučkou a přímo ve Fidučce na téma, jak řešit sochy v našem ostravském veřejném prostoru. Ve středu to bude zahájení instalace Jonáše Strouhala, přímo v tomto prostoru instalace navazující na dočasnou strukturu displeje, a ve čtvrtek to bude komponovaný sdílený večer, kdy rozezvučíme celé Plato a rozloučíme se tak s rokem psa a přivítáme rok vepře. A tato přednáška, ač primárně se zabýváme vizuálním uměním, tak pokračuje v cyklu přednášek, kdy zveme do Plata výrazné osobnosti z jiných oborů, ať už to je publicistika, filozofie, sociologie, ekonomie a tak dále. Přeji vám příjemnou přednášku a předávám slovo Milošovi. Jo, dobrý večer, ahoj, díky za úvod Jakubovi a taky díky Platu, že tady můžeme být. Jak Kuba říkal, tak tenhle večer bude tak nějak o knížce a hodně o fanzinech. My jsme z Page Five udělali tuhle knížku někdy kolem roku 2017, nebo to byly takový ta nejzásadnější část práce, a vyšlo to taky koncem roku 2017. Vyšlo to z důvodu toho, že podle mě se jedná o nějaký hodně nezmapovaný území, jako neprobádaný v nějakém smyslu, že to nikdy nebylo ještě vlastně třeba na jednom místě, že by byly zmapovaný několik různých scén. Samozřejmě ty scény jednotlivý, jsou to scény, ať to byl třeba nějaký jako extrémní hudební žánry, hardcore punk, komiks, jsou tam taky Riot Girl nebo feministický ziny, jsou tam ziny počítačových her, tak nikdy to na jednom místě nebylo tak moc zmapovaný a mně přišlo docela škoda, že zatímco hodně víme o tom, co to je samizdatová tvorba a máme nějak probádaný to území, tak o tom, co bylo vlastně samizdatem po roce 89, tak toho se ještě úplně tolik nenapsalo. Takže z tohohle důvodu, takže to bylo vlastně z nějaký fascinace a frustrace, vlastně, což je taky nějaký hnací motor toho, proč jednotliví autoři dělají fanziny, a tady tohle je takový fanzin o československých a českých a slovenských fanzinech. Ta knížka, nepodílel jsem se na ní samozřejmě sám, je tam víc autorů, ty autoři jsou hodně jako znalí v těch jednotlivých scénách, je tam Pavel samozřejmě, který napsal kapitolu o fotografických zinech, což je ta úplně nejnovější scéna fanzinů, a taky uzavírá takový rámec, který ta kniha by měla nějak jako odrážet, tedy od nějaké kulturní izolace v 80. letech v Československu, kdy vycházely scifistické fanziny a fanziny o počítačových hrách a vycházely z nějakého nedostatku, vycházely tam různé překlady literatury, která se třeba nedostala do Československa, překládal se tam třeba Neuromancer Gibsona, na stránkách zinů vycházel po nějakých částech, až do toho informačního delíria, ve kterém žijeme dnes, tedy nějakého přetížení, kdy zároveň hledáme nějaké cesty, jak se z toho digitálního prostředí třeba dostat, a jak najít zase, nebo znovu objevit zase něco materiálního, což se projevuje taky v nějakém širším trendu toho, proč se vracíme třeba jako na hudební scéně nebo v rámci toho hudebního provozu ke kazetám, k vinilům a tak dál. Co ta knížka... Teďka jsem tak nějak jako řekl, co ta knížka je, ještě bych chtěl říct vlastně, co není. Nejde o žádnou definitivní nebo úplnou komplexní historii fanzinové tvorby v Česku, v Československu taky, protože to je vlastně nemožný. Fanzin je něco, co je jako hodně efemérní, co je takový jako prchavý, je to těžký stopovat, někdy ty fanziny nemají úplně kontinuitu nějakou, takže by to bylo jako dost těžký úkol a myslím si, že vlastně každá z těch scén, která je zahrnutá v knížce, by zasloužila vlastní publikaci a vlastní nějaký výzkum a taky tam ještě se do toho taky spousta věcí nedostala. Takže my jsme zvolili takovou metodu, že to jde vlastně po příbězích jednotlivých autorů, je to vlastně spíš o tom, jak se dostat, dejme tomu, do té dílny a koukat pod ruce těm jednotlivým autorům a z každé té scény jsme si vybrali prostě někoho, kdo je jako nějakou výraznou postavou té které scény. Samozřejmě ty postupy se taky liší, třeba Ivan Adam, který je takový jako hodně precizní sci-fi encyklopedista, tak tu svoji kapitolu pojal po svém a je hodně nabitá informacemi. A například kapitola o počítačových hrách, kterou napsal Jaroslav Švelch, tak ta je zase takovým předznamenáním jeho dost teďka probíraný publikace Gaming the Iron Curtain, která vyšla u MIT Press a mapuje celou tu vlastně československou videoherní scénu, kde se projevuje jako nějaký takový jasný faktor kutilství, což je úplně jako hrozně zajímavý. Je to něco, co je vlastní celé té fanzinové scéně, ale tady v tomhle případě je to ještě prostě nějak výraznější, protože většina těch fanzinů o počítačových hrách byly takové jako receptáře, zatímco třeba některé ty punkový fanziny jsou hodně třeba chaotický, podepisuje se tam nějaký smysl pro grafomanství, jako zápal pro hudbu, tak tohle je teda taky zápal, ale je takový spíš, řekněme, a to nemyslím nějak pejorativně, jako inženýrský, protože tam jde většinou o to, jak si udělat nějakou jako očíty, jak načítovat nějakou hru, nebo jak si vyrobit třeba jako ručně vyřezávaný joystick, což je taky hodně zajímavý a odpovídají tomu třeba titulky těch jednotlivých článků v těch fanzinech jako univerzální interface Mirek nebo nejisté kroky ve strojovém kódu a už si to úplně všechno nepamatuju, každopádně je to zahrnutý v té knížce. Ta kniha, když tak tady jsou dva kusy, které jsou volně k prolistování, můžete se na ně během toho, co my tady budeme mluvit o jednotlivých kapitolách, podívat a sami získat nějaký dojem z toho, jak se nám, nebo jak se Milošovi podařilo dát dohromady zprávu o stavu českého, československého fanzinu, což já bych doplnil ještě jednu věc, kterou Miloš sám nezmínil, že do velké míry ta kniha vychází z jeho akademického zájmu o fanzin, protože o českých hardcore punkových fanzinech napsal diplomovou práci a v současnosti se tomu věnuje i v rámci doktorského studia. A tahleta, takže to je jenom jako pro ukotvení toho, jak moc je Miloš fanzínama fascinovaný a zároveň, když Miloš mluvil o jednotlivých těch subkulturách, který jsou v té knize zmíněný, tak bych rád doplnil, že ta kniha se nevěnuje těm subkulturám jako takovým, ale vlastně se věnuje tomu jejich médiu, tomu časopisu a tomu, jaký ten časopis, ten fanzín má v rámci těch komunit funkci, jestli slouží k předávání informací nebo k takovému, řekněme spíš jako ideovému tmelení dané komunity. A nám se přitom při té tvorbě té knihy, nebo vlastně až když ta kniha byla hotová, tak se nám ukázala taková zajímavá věc, docela pozoruhodná, že de facto ten příběh toho českého fanzínu, který se traduje od těch 80. let do současnosti a je cvrknutý do 3 dekád, do velké míry opisuje oblouk, kterým prochází světová fanzínová scéna, kdy pak asi Miloš v historii a definici fanzínu vám dá lepší nalejvárnu než já teď, ale ten fanzín jako fenomén začíná s komunitou fanoušků z sci-fi v předválečném období 30. let v Americe a je vlastně velmi symbolický, že ty první český zíny, o kterých můžeme z té definice mluvit, jsou vlastně taky fanzíny scifistů a teprve pak následuje ta počítačová komunita a následně po ní přicházejí ty hudební hardcore punkové komunity a to je něco, co se na tom západě i v tom anglosaském prostředí odehrálo vlastně v rozpětí těch 30. až 70. let, kdy od té sci-fi se to přesunulo k punku a fanzínům typu Sniffin Glue a dalším, kdy se fanzín stal médiem punku a stejně jako ta punková hudba odmítala určitou jako složitost a sofistikovanost a vnesla do tvorby populární hudby takový nízkoprahový přístup, kdy do té komunity nebo do té tvorby mohl naskočit opravdu každý, tak ten fanzín to simuloval na úrovni distribuce informací, na úrovni toho mediálního terénu a to je něco, co se i tady v tom československém prostředí odehrálo velmi rychle na přelomu 80. a 90. let, tak pro mě bylo na konci po přečtení té knihy v momentě, kdy jsme ji dostali z tiskárny, vlastně velkým překvapením, který jsem si neuvědomil, že ten oblouk nebo je, i kdyby je zcuknutý do 25 let, tak je vlastně tvarem velmi podobný tomu, co mohla ta fanzínová scéna zažít v tom západním prostředí a vlastně možná je až symbolický to, že to odstartovali ty scifisti, protože koukali do budoucna. Ty scifisti, vlastně ty scifistický fanziny, který vidíme tady, ten Veloidus byl jeden z prvních titulků, dělal Kaja Saudek, takže to bylo vlastně dost vizuálně zajímavý, což platí pro celou tu scifistickou scénu, třeba tam potom ještě dělal nějaký obálky Teodora Rotrekla a jsou to hodně propracované ilustrace. Jenom abych to ještě zarámoval, co to vlastně ty scifistické ziny znamenaly, bylo to jako projev čistého fanouškovství a zápalu pro tu věc v nějakém prostředí, který kdy nebylo úplně tak jednoduchý se k těm překladům dostat a tak. A bylo to, jako dost to symbolizuje něco, co rusko-americký antropolog spíš Alexej Jurčak popisuje termínem imaginární západ. Bylo to o tom, že scifisté si tu chtěli vytvořit nějakou vlastní scénu. Motivací bylo to, že se koukali přes zeď a koukali se směrem na západ a řekli si, chceme vydávat taky ty fanziny, jako se vydávají na západě, a vytvořili si tu vlastně nějaký jako svobodný území, který ale bylo vytvořený se souhlasem, dejme tomu, a pod takovým jako dohledem režimu, protože každý ten scifistický fanklub i fanzin musel být registrovaný u nějakého orgánu, jako Svaz socialistické mládeže nebo tak. Takže měli ten souhlas, ale mohli se věnovat tomu svému, těm svým koníčkům. Těch scifistických klubů byla vlastně celá řada a přišlo mě hrozně vtipný vlastně, když třeba přijdete za autorem téhle kapitoly Ivanem Adamovičem a zeptáte se ho, já jsem se ho zeptal, jestli byl nějaký scifistický fanklub v mém rodném městě a on říkal, jo, Třebíč, Třesk a hnedka začal sypat data, obálky, obsah prostě toho, takže mě tam přišlo úplně fascinující to, jak on se vyzná, jak má to území sci-fi fanzinu zmapovaný. A tady tohle je zrovna ten Třesk, ten vycházel v Třebíči, kdyby to někoho úplně zajímalo. No. A na té teorii toho imaginárního západu vlastně vystavil potom, na stejném principu fungovaly i ty fanziny o počítačových hrách, které popisuje právě Jaroslav Švelch ve svojí kapitole. Šlo imaginární západ a šlo o to, jako být přihlášený u nějakého klubu, ale samozřejmě byli tam i taky jako takový jako odpadlíci, kteří si chtěli vytvářet ten fanzin úplně svobodně. Šlo například o Davida Hertla ze Severočeských Lenešic, který taky teďka pracuje, můžete slychat jeho dost zajímavý historický pořady na Českém rozhlase, tak ten si vydával svůj fanzin, který byl věnovaný ZX Spectru a byla to jako indie záležitost a bylo to jako nezávislý, protože se nechtěl se nikde hlásit a chtěl si to dělat totálně po svém a bez jakéhokoliv dohledu. Popisuje tam hrozně taky zajímavý historky, například z toho, jak se museli ty ZX Spectra pašovat přes hranice třeba v nějakém svačinovém košíku nebo zabalený jako chleba a další takovéhle věci, které vycházely z toho nějakého nedostatku a z nějakých tužeb, taky směřovaných právě na ten západ, řekněme. A potom jak jdou další ty kapitoly samozřejmě. Já bych možná ještě na tomhle místě doplnil, že ty scifistické fanzíny a i ty, vlastně není náhodou, že ty kořeny toho českého fanzínu jsou spjatý se sci-fi a s počítačovými hrami a do jisté míry s prostředím jako přírodovědných a technických vysokoškolských oborů, protože to bylo místo, kde byla v těch 80. letech nejsnadněji dostupná kopírovací technika, protože každá kopírka, každý xerox byl pečlivě hlídaný, protože hrozilo nebezpečí, že se jeho prostřednictvím bude šířit i nějaký závadný obsah a samizdat a byli to právě studenti přírodovědných a technických oborů, kteří měli k tomu vybavení snazší přístup než ostatní a stejně tak i pokud jde o ty počítačové zíny nebo tu počítačovou tvorbu, tak to bylo zase taková slepá skvrna v tom pozdně normalizačním oku, kdy o počítačích se uvažovalo jako o nástrojích, přístrojích, které měly automatizovat průmyslový sektor, ale vůbec se o nich neuvažovalo jako o přístrojích, které mohou nést zábavu jako a pomáhat trávit nějak volný čas a proto vlastně ty první domácí počítače typu ZX Spectrum byly dováženy na tajno ještě předtím, než byla možnost tady sehnat počítače jako didaktik Gamma, takže ono zároveň tomu nabízí i docela jako půvabnou paralelu s tím, že spousta kořenů českého rock'n'rollu taky souvisí s technickými obory, protože mnoho prvních rockových, rock'n'rollových, big beatových českých kapel taky pocházelo z technických škol, protože byli schopni si vyrobit ty zesilovače, které také nebylo možno dovést, tak to jsou jenom takové spojnice, nebo které stály u začátku fanzínu právě v těch ještě pozdně normalizačních 80. letech. Když Pavel mluvil o těch jako o tom technologickém zázemí a o tom, jak se to vlastně tisklo ty ziny, tak tou nejrozšířenější technikou byl cyklostyl a mně přišlo hrozně pěkný, jak se tam na to Ivan Adamovič v kapitole prostě zaměřil a zapopisoval taky to, jak některé ty kluby mezi sebou soupeřili, kdo to zvládne prostě vytisknout co nejrychleji. Takže si s toho udělali vlastně takový závody, byl to jako několika, nevím, asi 4stupňový proces, mazáč, klikář, člověk, který vsouval papír a další, který to kontroloval, a on to tady popisuje v jedné části takhle. Fanům v klubu Slen takto trvala výroba jednoho čísla Slenu cca 30 stránek po 70 kopiích 3 odpolední schůzky. Vytištění jedné stránky 70krát při volném tempu vycházelo asi na 15–20 minut. Pokusili se tedy proces urychlit soutěží o nejrychleji vytištěnou stránku. Klání probíhalo při vysokém fyzickém nasazení za výkřiku dělej, namáš, protáčím, přimáš či utři to. Nejrychlejší družstvo dokázalo nakonec vytisknout všechny kopie jedné stránky v čase 1,5 minuty. Nasazený elán se přelil i na lízače a drátkaře, takže první číslo fanzinu Slen roku 1988 se podařilo vyrobit během jedné jediné schůzky za 3,5 hodiny. Tady ten příběh scifistických fanzinů a ten rok 88, který je samozřejmě jako blízko revoluci, to je zajímavý, protože už to vlastně jenom dělilo rok od toho, kdy ty fanziny vlastně, kdy začal se psát trošku jako jejich nekrolog, minimálně u těch jako scifistických, protože se tam sešly ty nové technologické možnosti, tedy později ještě s rozvojem internetu a také hlavně s možnostmi tím, že jste mohli ten svůj fanzin prostě totálně profesionalizovat a vydávat v takřka jako masovém nákladu, což byl případ třeba Ikárie, dřívější Ikárie XB1, kde se sešel Pavel Kosatík, historik, sešel se tam právě Ivan Adamovič, anebo třeba taky Ondřej Nev. Postupně se to prostě profesionalizovalo a pak tomu nějakým způsobem tou profesionalizací taky jako vyprchala jako nějaký elán, řekněme, což se trošku jako v těch 90. letech minimálně stalo asi té Ikárii. To znamená, že v momentě, kdy se fanoušci počítačových her nebo scifisté, kteří to v 80. letech nebrali jako nějaký protest, dejme tomu, proti tehdejšímu režimu nebo establishmentu, tak to okamžitě vzali ty možnosti, profesionalizovali se a postupem času to začalo s upadajícím zájmem nějakým způsobem taky vyprchávat. Na rozdíl od toho, ta hardcore punková scéna vydávala ty fanziny, ty by prostě, řekněme, ty předrevoluční fanziny, tak to nebyli lidi, kteří by nakráčeli do svazu socialistické mládeže a chtěli by se tam někde registrovat, a dělali to vlastně tu amatérskou linku si drželi i po roce 89. Tady je příklad Hluboké orby, což je tak, Filip Fuchs by to neslyšel rád, ale je to jeden z nejvýznamnějších fanzinů, který jsme tu měli, co se týče té hardcore punkové scény, minimálně fanzin, který měl největší výdrž, řekněme, vycházel téměř 30 let a takovouhle výdrž vlastně měl, nebo do dneška měl třeba maximum rock'n'roll, který vycházel v Americe od roku 1983–82 a došel do nějakého mrtvého bodu až letos, kdy přestal vycházet v papíru. Tady ten elán, energie, fascinace, zápal Hluboké orby vyhořel až v momentě, kdy Filip Fuchs v roce 2016 zemřel a poslední číslo Hluboké orby, tuším 31, bylo vydáno posmrtně a uděláno jako společnými silami toho kolektivu, který se a té komunity a té sítě hardcore punkové, která se na ten fanzin přirozeným způsobem organicky nabalila za ta léta, kdy Filip Fuchs ten fanzin vydával. Tady se začaly projevovat různá politická témata v těch 90. 90. letech, protože fanziny jako v tom jako angloamerickém, anglosaském kontextu jsou tradičně jako nositeli nějakých jako silných myšlenek, nějakého étosu kontrakultury, a to se myslím dost projevilo právě u Hluboké orby, prosazovaly se tam nová témata a nejenom samozřejmě Hluboké orby, ale směřuju to teďka k té Hluboké orbě, protože právě té je věnovaná ta kapitola v knížce Křičím. A takže tady se prostě prosazovala, já nevím, témata jako práva zvířat, prosazovala se tam témata feminismu, prosazovala se tam taky nějaké jako knížky, které třeba po roce 89, kdy ta společnost byla, dejme tomu, naladěna hodně jako antilevicově, tak už třeba ty knížky nevycházely, nebo nebyla taková jako vůle vydávat knížky oficiálně nějakých filozofů, takže se tu projevovaly, nebo byly třeba poprvé v tom českém kontextu otištěny nějaké, já nevím, dejme tomu Noam Chomsky, tam měl, třeba se tam Filip Fuchs tam publikoval jeho eseje a tak dále, takže to byl takže ten fanzin v tomhle podání v porovnání právě třeba s těmi scifistickými a těmi počítačovými hrami byl nositelem jako nějaké alternativy, kontrakultury a nějaké, jakože se stavil nějakým způsobem prostě do opozice proti mainstreamu, a ne, že by šel automaticky v momentě, kdy přišly ty možnosti, že by šel automaticky s ním. Zároveň ale asi platí i to, že všechny ty fanziny, ať už ty scifistický nebo počítačový a nebo hardcore punkový, se dají považovat za inkubátory určitýho druhu. Jednak jsou to inkubátory myšlenek, které v danou dobu, v daný čas, v daném ideologickém rámci nepatří do hlavního proudu a jisté skupiny, jisté subkultury je nenacházejí, a tak jsou, tak se vlastně sami si berou do rukou tu tvorbu i tu distribuci, a to je právě ten fanzín, viz třeba ty první překlady Neuromancera od Gibsona v scifistických časopisech, a stejně tak se dá říct o mluvit o těch jako levicových a feministických myšlenkách ve fanzinech v raných 90. letech, kdy třeba mám pocit, že teprve dnes jako některé ideje, které jsou v těch fanzinech obsažené, tak s nějakým jako 20letým zpožděním tak jako pomalu prokapávají do obecnějšího diskurzu a dají se vlastně velmi snadno vystopovat jejich první zmínky právě ve fanzínech. A zároveň ty fanziny fungují nejen jako inkubátory myšlenek, ale pro spoustu autorů posloužily jako taková přípravka k profesionalizaci, což je nejlíp vidět právě na těch sci-fi a na těch počítačových fanzinech, že v momentě, kdy ty tvůrci získali po tom roce 90 možnost tu věc jako svobodně a bez omezení publikovat, tak zároveň byli velmi ochotní a šli do toho s tím, že tu věc zároveň budou i komodifikovat, budou ji prodávat, a ty schopnosti, které se oni naučili na té úrovni toho self-publishingu, což jsou věci přesně od zacházení s tiskárnou, určitá představa o grafickém designu, představa o tom, jak má vypadat práce s fotografií, jak má vypadat text, jak se píše, jak se rediguje, edituje a tak v tuhletu chvíli oni už byli vybavení a vlastně velmi plynule přecházeli do profesionální sféry. Já ještě jenom navážu na to, co říkal Pavel trochu a skočím ještě do 80. a pak už pryč. Ty scifistické fanziny, ty počítačové hry, tak v nějakém smyslu by to se nedalo chápat úplně nutně jako nějaký antisystémový gesto, tak v těch teoriích Alexeje Jurčaka, té teorie imaginárního západu, vlastně tohle odemykání nějakých nepoznaných světů, paralelních vesmíru, které se jako nevadily tomu autoritativnímu jazyku ideologickému nebo celému tomu jakoby diskurzu, tak ale nevadili mu, nezajímal se o nich, ale mohli prostě fungovat teda vlastně v tom rámci, ale pomáhali nějakým způsobem otevírat právě hledat dveře do nějakých jako nových světů, hledat nový jazyk a postupem času taky podle té teorie Alexeje Jurčaka to taky nějakým způsobem byla to jedna ze sil, která pomohla právě tahle jako dejme tomu jako imaginace prostřednictvím tištěných fanzinů anebo sci-fi klubů pomohla nějakým způsobem dostat třeba na kolena v určitém období, kdy se sešly nějaké síly z různých stran, tak mohla pomoct dostat na kolena právě ten třeba tehdejší režim také. Když Pavel mluvil o tom, že se ty fanziny, že to byly takový jako novinářský výučáky v podstatě, tak musím říct, že v některých těch fanzinech vycházely články, které mě přišly dokonce lepší ještě, než by si člověk mohl přečíst v nějakých jako profesionálních médiích. Vycházely tam hodně rozsáhlé eseje, které jako neměly úplně nějakou jako akademickou strnulost, ale byla tam v tom nějaká lehkost, vtip. Je to případ zrovna Bloody Mary, která se také nějakým způsobem vymezovala proti tomu proudu na přelomu 90. a 0. let feminismu, který se tedy snažil ty myšlenky nějakým způsobem prosadit, ale oni si řekli, tak my to chceme trošku dělat nějak jinak, trošku s vtipem, s nějakou lehkostí a to je určitě vidět nejenom tady na těch dvou titulkách, ale když člověk trošku jako zabrousí do těch Bloody Mary, tak určitě se ho to přesvědčí a ty Bloody Mary se dají sehnat nejenom ve fyzické formě, ale jsou dostupné taky na webovkách, tuším ještě Bloody Mary VZ.cz a je tam všechny, nebo tuším skoro všechny fanziny Bloody Mary, všechny čísla se tam dají dohledat. A tuhle kapitolu psala Jitka Kolářová, která je věnovaná právě těm Riot Girl fanzinům, které vycházely nějakým způsobem taky z té jako hardkorové, punkové nebo DIY scény. Jitka tam popisuje dost jako emotivně, si myslím, a úplně skvělým způsobem tam zachycuje tu svoji cestu k feminismu, k punku, to, jak se skládala Bloody Mary, že to brali jako takový jako čarodějnický sabaty a vzpomíná na to. A zároveň popisuje i ten vývoj těch feministických Riot Girl fanzinů až do dnešní doby, kdy už by si člověk řekl, kdy v momentě, kdy jsou tyhle myšlenky třeba slyšet v té jako veřejné mainstreamové diskuzi, tak že už nejsou třeba tolik potřeba, ale ty feministické fanziny, Riot Girl fanziny stále vycházejí a právě tam spovídá ty aktuální autorky, jmenovitě to je fanzin Drzost, anebo taky fanzin, který dělá hudební publicistka Mary C. a ten se jmenuje Obrovská. A ten zase vychází trošku úplně z jiných pozic a nějaký ten étos emancipace si nebere třeba z punku, ale dejme tomu z nějaké tradice černé hudby, takže vychází trošku z jiných zdrojů, ale je to taky jako vlastně zajímavý ten vývoj. A možná ještě k těm hardcore punkovým a feministickým fanzinům po roce 90 se sluší říct, že zatímco pro některý tvůrce ten fanzín byl prostředkem toho, jak tím jako učebním oborem žurnalistiky, kdy ten přechod k tomu jako profesionálnímu psaní byl velmi plynulý, tak u té hardcore punkové scény je to vlastně ne úplně, ne, nedá se říct úplně jako přesně opačný, ale ten fanzín je tam zase symbolem toho, že naopak chcete něco z těch tržních vztahů vyrvat a mít kus svobodného prostoru, tak jako jim může být třeba kapela nebo skvot, nebo nevím co teď, kdy ten fanzin vlastně stojí a padá z vaší jako rizí motivací a nepodléhá ani tomu, jestli se bude prodávat nebo jestli vám to pomůže v kariéře. Tohle ještě, abych navázal, tak to se taky projevilo vlastně u toho Filipa, který stál za Hlubokou orbou, přitom, že napsal vlastně jednu z, podle mě, jako takovou jako jednu z nejzajímavějších knížek o té předrevoluční nezávislé hudební scéně, jako hlavně té punkové, a je teďka volně k dostupu, jako ke stažení na úložto, a není ani podepsaná jeho jménem. Jmenuje se to Kytary a řev, kdyby to někdo neznal nebo ho to nějak zajímalo, to taky doporučuji vlastně. Taky je tam cítit v tom psaní hodně jako fanzinový entuziasmus, grafomanství, ale je hrozně skvěle to odsejpá, skvěle se to čte a je tam spousta jako do posud úplně nezohledněných třeba informací a nějakých perspektiv na tu scénu. Tohle je jenom, máme to trochu zpřeházený, tohle je jako ukázka těch, jak vypadaly ty fanziny o počítačových hrách, tady ten ZX magazín, tak to je vidět, že to jsou prostě v podstatě, to je úvodník a jsou tam zase nějaký tipy a triky, a to na té pravé straně, tak to jsou ukázky, jak se popisovaly prostě kartridže, ty kazetky, na kterých byly ty videohry. Takovou jako hodně zajímavou kapitolou z mýho pohledu, jako kvůli tomu, jak je napsaná a jaký to je příběh, je kapitola o metalových fanzinech, kde je hlavním hrdinou Láďa Oliva, takový jako hodně jako metalový, a nejenom metalový, nadžánrový jako nadšenec hudební, který prostě dělá ziny někdy od 90. let. Zároveň je to hodně svérázná osoba, která pracuje ve směnném provozu, stále tuším bydlí, nebo minimálně to popisuje v té kapitole, u rodičů, bydlí ve Šternberku, z toho rodného Šternberga, města, nikdy se úplně tomu městu jako nevzdaluje a říká, že nejdále byl v Plzni na nádraží, nikdy se nepodíval k moři a ani potom netouží, neučil se nikdy anglicky, taky potom netouží, a projevuje se tam až jako obsesivní zápal o českou hudební scénu, a tomu vlastně vynahrazuje všechny dobrodružství, které by mohl třeba prožívat mimo Šternberg. V současné době, nebo ten jeden z těch jeho nejznámějších fanzinů, ten se jmenoval Bažina, on si taky říkal, nebo to byla jeho přezdívka, Bažinátor, a ten fanzin Bažina byl pojmenovaný podle ulice, ve které bydlí ve Šternberku. Tuhle kapitolu psal Viktor Palák, kterýho můžete znát třeba z webu Artvark, nebo taky má na Waveu pořad o metalu a různý jako DIY hudbě. Je to fakt jako zajímavá sonda právě do té dílny a jako dílny toho fanzinového autora, který to bere fakticky jako životní poslání a který má fakt jako až, řekl bych, někdy obsesivní zápal v různých jako tabulkách a hitparádách a sestavuje si neustále nějaký žebříčky, a jako mně je to hrozně sympatický. Tady je vidět, tady jsou ukázky Vypleš, fanzin, který byl nejdříve fanzin a posléze rokový magazín, který se profesionalizoval. Tam je to taky vidět, že to dělání fanzinu prostě nebyla nějaký protest proti establishmentu, ale prostě šlo hlavně o tu hudbu a dostat tu hudbu k nějakým lidem samozřejmě. A na druhé straně vidíte, že kabáti byli taky kdysi underground, a kabáty má rád především Pavel. To myslím do dnešního večera nepatří, ale... Potom si povíme, když tak potom. ale riffraff fanzín, tak riffraff později byla taky na začátku 90. let koncertní agentura, takže to, jako to prounutí, nebo ta hranice mezi tím, kdy ta věc je fanouškovská a kdy začne být tržní, tady bylo velmi úzký. A my už asi navazujeme do současnosti, která je mimořádně zajímavá v tom, že tak jako vlastně všechny segmenty lidského počítání nějak ovlivnila digitalizace, zábavní průmysl, mediální trh, s tím ohromně zacloumala, tak nelze úplně říct, že by tohleto mělo tak silný vliv na fanzínovou scénu nebo na produkci fanzínů. Je mimořádně zajímavé, že v rámci té hardcore punkové scény fanzíny pořád vycházejí, akorát když se jimi budete listovat a když je budete pročítat, tak zjistíte, že nabízejí dneska jiný typ obsahu, jiný typ informací, než nabízeli dřív na začátku těch 90. let, a je to vcelku pochopitelné, protože drtivá většina těch fanzínů, které jsme tady v předcházejících minutách ukazovali, tak to jsou všechno fanzíny nebo tiskoviny, které suplovaly nedostatek informací, nedostatek obsahu, nedostatek témat ve veřejném prostoru a pokoušeli se to vakuum nějak zaplnit, alespoň po svém, nebo se vypořádat s tím, že se k něčemu nemůžeme dostat. A teď na té fanzínové scéně s příchodem digitalizace nastává vlastně radikální obrat v tom smyslu, že jak vlastně tvořit nebo jak publikovat fanzín v době, kdy je naopak těch informací nadbytek, a reagují na to velmi po svým obrazový, fotografický fanzíny, ale vlastně na to reagují i hardcore punkový fanzíny, kdy ta jejich funkce z té informační se přesunula spíš k funkci takového, řekněme, jako totému nebo táborového ohně, nebo sdílení nálad, sdílení určitý atmosféry komunity, ale už ne věcí toho typu, že v 90. letech obecně se ve fanzínech psalo informace typu, kde, v kterém městě je jaká možnost vegetariánského stravování, nebo kdy, kde je možnost si koupit CDčko, desku nějaký kapely, po případě, kdy budou hrát. Byl to skutečně, ten fanzín byl skutečně nosič informace. To už dneska neplatí, ty fanziny pořád vycházejí, ale ten typ textu, který v nich je obsažený, mnohem víc pracuje jako s atmosférou, s zážitkem, osobním prožitkem, a všechny tyhle ty informační obsahy už zůstávají na webu. A u fotografických fanzinů, které se vyrojily v nultých letech a v českém prostředí v druhé půli nultých let, tak je to vlastně taky přirozená reakce na záplavu informací, na záplavu obrazem, což vlastně v okamžiku, kdy na Facebooku přibývají neustále statisíce fotografií, tak mnoha fotografům tyhle ty digitální obrazárny přestávaly stačit, a aby mohli dát své práci nějaký smysl, tak první krok logický byl uchýlit se k tomu, že začnou produkovat svoje vlastní fotografické knížky ve formě fanzínů. Na tom je vlastně pozoruhodný to, že my, když jsme se s mým spoluautorem, kolegou Michalem Nanoru, který psal část té kapitoly, která se věnuje fotografickým zínům, když jsme se pokoušeli vystopovat, kde jsou kořeny českého fotografického zínu, tak jsme objevili postavu Petra Hlaváčka, což je člověk, který je velmi úzce spjatý s královéhradeckou hudební scénou. A byl to jako právě on, který byl vždycky fascinovaný fotografama typu Wolfgang Tillmans, ale zároveň i americkým nakladatelstvím fanzínovým, fotografickým fanzínovým nakladatelstvím Hamburger Eyes, a myslím si, že jako, nebo aspoň v té naší kapitole se to potvrdilo, že to nadšení Petra Hlaváčka bylo tak silný, že dokázal pro tvorbu fotografických zínů nadchnout několik lidí ve svém okolí, což ku příkladu Jan Kašpar, taky zástupce hudební scény východních Čech spjatý s kapelama jako Pavilon M2 nebo Obelisko Flight, a taky vlastně sugestivnímu básnění o fotografických zínech od Petra Hlaváčka podlehl Václav Tvaruška, fotograf, který vlastně jeden z jeho prvních a takových jako nejsilnějších fotografických zínů se jmenuje Nultá léta, a ten fanzín Nultá léta zachycuje právě Nultá léta Václava Tvarušky tady v Ostravě, kdy tu krátce studoval filozofii, ale v mnohem víc ho bavilo se potloukat s lidma z kapel ve zkušebnách a jako s komunitou kolem labelu Máma mrdá maso. A ty, jako vlastně je to fanzín, který má dost dokonale vyjadřuje to, co je v dnešní době, fotografický fanzín tou jako bezprostředností, okamžitostí, snadností produkce, ale i tou sázkou na spíše jako špinavější snapshotovou fotografii, jako street fotografii a momentku, což je vlastně všechno to, co nějak odpovídá tomu jako punkovému pohledu na věc, a dalo by se říct, že ten fotografický zín přináší těm autorům do velké míry, nebo de facto totožní uspokojení jako současný návrat k vinilům, k nějaké jako hmatatelnosti, taktilnosti toho média. Další, bohužel pak to má i trochu svoji stinnou stránku, že když některý ty autoři chytnou, jako začnou mít víc, řekněme, jako umělečtější a řemeslný ambice, tak docházejí k tomu, že jim ten fanzín úplně nestačí s těma limitama toho, co nabízí barevná kopírka nebo barevná tiskárna. To je možná taky případ toho Václava, který jako v rámci toho, kam můžete dojít na téhle jako fotozinové scéně, tak došel asi jako nejvíc, protože se dostal až jako ke stáži v tom labelu Hamburger Eyes, který sídlí v Los Angeles. Jel tam, čekal, že to tam bude prostě, že to bude hodně jako chillá dílna, bude tam spousta lidí běhat a pojedou kopírky, ale v momentě, kdy tam dorazil, tak ten hlavní provozovatel tak zjistil, že ten hlavní provozovatel musel pustit velký ateliér kvůli tedy zvyšování nájmů, a teďka to celé jako nakladatelství a tu distribuční síť řídí ze svého malého bytu, takže si tak jako někde ve dveřích nebo možná v kavárně ukázali ty ziny, a tím to jako vlastně skončilo, a ty ziny ještě třeba ukazoval fotografu Martinu Párovi, a A najednou zjistil, že ta scéna má nějaké své limity a on už neví, jako kam by šel dál, že se teda jako pořád nestala žádná velká věc, takže teďka trošku mluví z něho, řekněme, skepse, ale určitě ne rezignace, protože teďka jsem zase zjistil, že vydal asi 3 nějaký fotografický fanziny. A ta scéna těch lidí, kteří dělají fotografické fanziny, je hodně těžko stopovatelná, protože ty fanziny jsou většinou jako, je to jako objekt, umělecký objekt, řekněme, který jako nemá úplně kontinuitu a je jenom o tom, že tedy ze sebe dostanete to, co máte v šuplíku a nemusí to na sebe nějak navazovat. Těžko se to stopuje. Můžeme říct taky ještě jmenovat další autory, Zuzana Šrámková, pak ještě x dalších samozřejmě autorů, a já si teďka nemůžu vzpomenout, ale každopádně není to jediná scéna a podepisuje se to taky třeba na tom, že v poslední době, zatímco třeba úplně v těch nultých letech, co já si pamatuju, tak většina zinfestů a takových jako zinových veletrhů, a tak ty se pořádaly v rámci toho okruhu hardcore punkové scény, teďka to trošku přesahuje do té scény jako uměleckých škol a podepisuje se to, že tedy víc a víc fotografických a nejenom fotografických zinů na tom, že prostě za poslední rok byly asi 4 zinové festy a nejenom v Praze, taky v Brně, v Olomouci a tak a dále. Což asi souvisí s tou, jako, s tou reakcí na tu digitalizaci a nějakou potřebou organizovat obsah, myšlenky, obrazy. Abych vlastně jenom podotknul, ještě bych se vrátil k té příhodě s tím vydavatelstvím Hamburger Eyes, což má docela půvabný oblouk a taky to dokládá jistý snění o Americe a o Západu, o kterém tady čas od času během toho večera připomínáme, tak vlastně to, že ta skutečnost, že někdo z Hradce Králové na webu objeví vydavatelství Hamburger Eyes, nechává si posílat zíny z téhletý dílny, nadchne proto svoje okolí jednoho člověka dokonce natolik, že podstoupí to, že chce v Hamburger Eyes absolvovat stáž, vezme svoje zíny, letí tam, potká se s tím zakladatelem Rayem Poucem z Hamburger Eyes a ten mu jako dá mu ty svoje fanzíny do ruky a ten mu na to řekne jako na obrovským jako uznáním: pane jo, tyjo, to je super kvalita, to se pozná Evropa na tom, jak je to dobrý. Tak to je vlastně takovej, jako z mýho pohledu, docela takový elegantní oblouk toho jako představ o tom, nebo střetu představ se skutečností. A o tom, že ta skepse, kterou možná teďka Václav trošku má, není úplně rezignací, tak o tom podle mě vypovídá taky poslední, nebo závěr té kapitoly. Tvaruška si, coby fotograf toužící po profesionálních výsledcích, uvědomuje omezení, která formát zinu přináší. Zdá se, že je přesně v té fázi autorského vývoje, kdy se chystá médium přerůst. A i když z něj po většinu času mluví nespokojenost, v jeden okamžik si, kdy si vyskládá všechny své ziny do sloupce a strká je do krabice, náhle prohlásí: ono to vypadá docela hezky, úplně jako kdyby to byly třeba vinily, ty vole. No a vlastně taky tohle ještě vypovídá taky o nějakým tom současném trendu, že hodně z těch zinů jsou jako vyloženě vizuálních, tím, jak se to přenáší do toho kontextu jako nějakého uměleckého provozu, když asi se to dá tak nazvat, tak na takových těch velkých festivalech, jako je Miss Read v Berlíně, nebo v podstatě i teďka Facebook, který se konal v prosinci v Kempu, tak je vidět, že se taky ještě trošku jako převrací ta věc, že z toho fanzinu se stává objekt a taky se z toho stává jako komodita, jo? Jakože vlastně se to tam Ne, že by se to dříve neprodávalo, ale jako více je to třeba komodita v tomhle kontextu, zatímco na tom punkovém festivalu je to, jako dejme tomu, dar a prostředek k navázání organické sítě, jakože si vyměníme ten svůj zin a když já přijedu tamhle do toho města, tak ty mě necháš přespat u sebe na zemi a já to udělám stejně, když budeš ty potřebovat. Taky další věc, co vlastně se v té současné době, když se k těm fanzinům, kdy už jsme trošku jako unavený z digitálního prostředí a vracíme se zpět k fyzickému, materiálnímu v té době, která se označuje jako postdigitální, tak dalším faktorem toho je, že vlastně u těch fanzinů nejenom, že se z nich teda stává objekt, ale taky se hodně mluví, nebo začíná se mluvit více o té technice, co to je, jako na čem to je vlastně vytištěné, jo? Jakože existuje celá scéna fanzinů, které jsou vytištěné jenom na rysografu a v podstatě lidi jdou ne potom, jestli teda jsou tam nějaký zajímavý texty, nebo jestli tam jsou možná jako, jestli tam je nějaký třeba nějaký ilustrátorský ziny, který je zajímají, ale vlastně zajímá jenom ta materialita toho, jak ten papír a to, co na něm je, jak to bylo prostě vyrobený, takže ten technologický aspekt věci se do toho víc promlouvá. Asi to možná souvisí taky s tím, že to je nějaká turistika do časů minulých pro lidi, třeba kteří to nezažili. V další fázi to může být taky nostalgie některých lidí, ale zároveň si myslím, že ta nostalgie nebo fetišismus, což tam určitě je, tak že to je možná až moc jednoduchý argument a k tomu papíru se vracíme z různých důvodů, i třeba v kontextu toho, kdy se podíváte na nějaké současné přemýšlení o nových médiích, tak se čím dál tím víc řeší, že třeba data nevisí jen tak někde ve vzduchu, ale a cloudová datová úložiště, ale mají také nějakou jako ekologickou stopu, to znamená, že se začíná víc řešit i materialita jako internetu, řekněme. A to možná taky souvisí s tím, proč se od materiality internetu nebo od internetu posouváme k materialitě papíru, desek nebo vinilů. A zároveň touhletou novou generací fanzinů, asi už bych fakt jenom zopakoval, že s ní přichází úplně jiný druh obsahu, než který byl vlastní těm fanzinům, o kterých tady byla řeč na začátku, kdy najednou jako skutečně už opravdu vůbec nejde o informace, ale o spoustu jako jiných zážitků spojených s tou dotykovostí, s uspořádáním obrazu, s emocemi, s něčím, co vlastně úplně do toho klasického standardního datového informačního toku nezapadá úplně snadno. A ještě k tomu, jestli se teďka dá říct, mluvit vlastně o nějakým jako hodně velkým plošným mezinovým trendu, tak to třeba taky dokládá ještě věc fakt, že třeba Kanye West vydával svůj vlastní zin, Frank Ocean ke své poslední desce vydal taky fanzin a londýnská britská zpěvačka FK Twigs vydává fanzin, ale na internetu, na Instagramu je svůj instazin, takže se trošku taky jako ještě různě ohýbají ty definice zinu, mainstream, alternativa, digitál, materiál a hodně se to prolíná a taky ta postdigitální doba dává vzniknout nějakým jako hybridním formám, že si vytisknete zin a ve zinu je odkaz na váš Spotify playlist, dejme tomu, a nějak to spolu třeba i to digitální a materiální komunikuje. Jelikož ziny jsou hodně komunitní záležitost a taky participativní záležitost, tak budeme hrozně rádi, když se nás taky třeba na něco zeptáte nebo řeknete nám o svých zážitcích se zinama, o všem možném, co se třeba týká nebo netýká zinů.